Ahoj, jdu městáci, s Jonášem. Jdeme rozbíjet led, aby jsme se dostali k těm našim rybičkám. Hochu, co? Je vynález. Byste viděli, takhle se poznají praví srdcaři. Takže já tu dát na stativ a pomůžu Jonášovi s tím rozbíjením. Kam jdeš s tím čaganem? Takhle to dopadá, když se lehce popíjí, tak se kupům pákuje.